Špatně mi je, když jsem vyjednával, nebo bylo, když jsem vyjednával rozvod jednoho velmi, velmi známého, bohatého Čecha, kde v jednu chvíli jsem ale pozdě pochopil, že tam nejde o děti. Tam nejde o to, aby se skutečně dohodli. Tam jde o to se pomstit a aby eskalovat ten konflikt. My tomu říkáme závislost na konfliktu, kde každý konflikt, který máte v životě, začíná, ono to má 7 fází, ten konflikt, a na začátku to začíná vždycky, to začíná bojem opravdu. Vždycky, to je první krok k tomu. No a na konci, když to včas neukočírujeme, tak ta 7. fáze je takzvaná závislost na konfliktu, kdy ty lidi už se toho nedokáží zbavit. Navzájem si škodí, dělají potíže, dávají si děti pozdě, nebo se nedávají, nebo mění datumy, tak. Prostě trestají se navzájem neplacením výživného, pomlouvají se navzájem ve škole u přátel a tak dále. Takže to, a to jsou situace, ve kterých já se necítím dobře.